Oprava obrazu Panny Marie Pomocné v Týnci byla velkou událostí pro věřící z Týnce a okolí. Týnec je mezi křesťany známý jako jediné poutní místo na Podluží. Tento slavnostní den byl zahájen slavnostní mší v kostele Stětí svatého Jana Křtitele v Týnci. Dneska vlastně tady budeme převážet obraz, který paní Marie, který jsme nechali opravit a budeme ho dávat na zpátek na její místo u kapličky. Po jaké době se tady toto koná? Zhruba tak plus minus po 250 letech, kdy naši předci ten obraz tam vlastně umístili, vezli ho na koních, jak praví pověst, do Moravské Nové Vsi a vlastně tu se zastavili, tak od té doby tam nějakým způsobem visí a teď vlastně jsme zjistili, že je poškozený, nechali jsme ho opravit a vlastně stejným průvodem nebo podobným půjdeme zpátky ke dubu a ke kapličce. Kdo všechno se zúčastní průvodu? Takže samozřejmě věřící místní i poutníci z okolních vesnic, no a my jsme se rozhodli, že půjdeme teda v krojích, ať to máme slavnostnější, takže chasa plus dobrovolníci, co mají doma kroje. Kroje jsou to nejkrásnější, co jihomoravský lid má v dědictví, a tak samozřejmě chasa nemohla chybět ani na slavnostní mši v kostele, kde právě v krojích reprezentovala krásné tradice. Blahoslavení, kdo jsou pozvání k večeři Beránku? Pane, nezasloužíš si, aby jsi ke mně přišel, ale řekni jen slovo a má duše bude uzdravena. Po mši pan farář otec Marián Kalina obrazu Panny Marie Pomocné požehnal, obraz byl naložen na koňský povoz, stejně jako před 250 lety, a celý průvod se vydal směrem k vzácnému dubu a kapličce. Proč k tomuto dubu? Jaká je historie onoho místa? Kdysi dávno, před 100 lety, tady stál les. Ten les byl směrem z Týnce na Hrušky, ale když tento les se nechal vycházet, aby se poda mohla zúrodnit a obhospodařovat, tak zůstal tady jediný tento dub, který je za mnou, který má přes 400 let. Na jednom z těch dubů, které tady stály předtím, se zjevila Panna Maria s určitým poselstvím a od té doby na tom dube visel obraz Panny Marie, ke kterému se lidé chodívali modlit a Pannu Marii prosit. Když se vykáceli ty ostatní stromy, zůstal tu tento jediný, tak se obraz přemístil na toto místo. Později, když se věřící rozhodli, že kvůli povětrnostním podmínkám je potřeba, aby ten obraz nebyl takhle venku, chtěli najít vhodné místo, kterým se pro ní podle jejich zdání stal farní kostel svatého Jakuba v Moravské Nové Vsi, který byl hojně v té době navštěvován. Koně, které převážely tento obraz, se však v polovině obce zasekly a nechtěli udělat ani krok dále. Tehdy pochopili i zdejší obyvatelé Týnčané, že obraz Panny Marie nemá putovat do jiné obce, ale má zůstat tady. Svezli ho tedy zde dolů do kostela, kde jsme dnes slavili bohoslužbu. Od té doby ten obraz byl tam a tak, jak říkám, později byl korunován přímo korunkami požehnanými svatým otcem papežem. Renovovaný obraz byl umístěn na speciální stojan. Velký dík patří všem, kteří se zasloužili o znovu obnovení historického místa a tradice obrazu, kteří dobrovolně pomohli také upevnit stojan a zorganizovat celou slavnostní pouť. Spousta lidí ve víře našla svůj nový smysl života, třeba jako pan František Růžička. Věrnost moje vznikla s tím, že moje manželka mi zemřela a já jsem potom hledal nějaké východisko a přijmul jsem to, že jako našel jsem vztah paní Marii větší, když jsem od mládí věřící a moje mamka mě k víře vedla, ale tady ten vztah vzniknul mnohem větší poutem, no, paní Marii, protože ta samota mě tížila a já mám rád společnost, tak v tom kostele mám aspoň nějakou společnost kolem sebe lidí, pana faráře, nejlepšího kamaráda a tak jako. Je to příjemné mezi náma, no. Co byste si do budoucna přál tady pro toto místo a pro tady ten obraz?
Mnozí lidé, s kterými se setkávám na tomto kdysi velmi vyhledávaném poutním místě, protože Panna Maria Týnecká, Panna Maria Pomocná, je patronkou celého Podluží. Mnoho věřících, s kterými se setkávám, přicházejí k Panně Marii, aby svěřovali své prosby, následně přicházejí, aby jí poděkovali za vyslyšení svých prozeb. Tak nebudou už muset chodívat jenom do filiálního kostela, ale budou moci přijít i přímo na toto místo, kde ten obraz dlouhou dobu byl. Takže přál bych si, aby toto místo se stalo opět místem navštěvovaným, kde věřící si od Matky Boží vyprosí pomoc a kde jí za to přijdou také poděkovat.